sa problémy, a sa môžeme to vyskúpať, čo práve ako by. U nás by musela byť rozdielia, chladne pohľadí. Nespej. Petře, natoč to. Hej, dětku, kurva, jdeme. Hele, tebe mít doma, to musí jaké štěstí. Asi jako to. Hele, mlč. Z toho nejde. Jsem nejlepší člověk. Kdyby to si koukal, tak by jenom říkal, pod skou, by se už tam půjde. Vlastně ve druhé p***e, co to je?
No to nevidím. Tak jej dopředu. Levej a rob to, káš, pošlím. Pacha, jen jsem vidím. Ty máš úplně neskutečný, Marceli. Talent, co se rád vždycky do té kamery, co to je, aha. To je od nás, jo. Au. Kde tam byl hudbon? Edwardovi vlastně. Levej a toč, pomalu jeď. Málem do toho kamenu. To nevyšlo přesně. Tam. Ty kdyby na to spadl, pardon. Na to ty ten skok? Jo. Ten skok, který skončil totálním fiaskem. No jo. Ne, dobrý. Řiď doleva. Kde jsou s tím kufrem? Kde je kufr? Jo, až tamhle vlastně. Tam sjeď nebo to mám přijet? Tam sjeď. Ježišmarja. Ona je asi zasraná i ta brzda dole. Tam nikdy neupadneš. Tak to je taky dobře, ale.
No tak jsem opravdu jedině zasuchal. Je to fajn, že se nepráší. Ne, zůstaň na té travce, Domčo. Travku si dáme. Jo, bez v... Ten úkol splnili. Mám taky výživu. Já taky to mám dělat. Hej, Edo. No. Nebo Dominiku, pojď, mě na chce stát. Přesit mé tatičky. Uhu. Sám sebe umět bahnem normálně. Takový jsem chytrolý. Thank you.
nějaký malý auto do nás. Yeah.
do toho něco. Co? Řekni do toho něco, on to tam bude. Chápu. Nebojte, to není se. Já už jdu.
máme na dojíždě v 10. týdnu. Japonci se vítává, že se ukázalo, že se vítává opačným směrem. To se dělá dokument pro Brňák, aby mi odpustili daně a pro manželku, aby pochopila, proč chodím utrávený z práce. Ona mi volala, že jako nikdo tam nechal. Jak si někoho může napadnout, Thank you.
to vytřel tím hadrem tak, že se to rozsypalo. Takové, aby to stíhalo rychlost toho auta, ty. Ale já jsem se pak zvrdil tady na konec, nevyšel bych řekl, to je mi prostě. Jedu ještě jednou, nebo jsem si zvrdil tady na konec. Už já to zase až do krkolomný, ne? Nechci tam, takhle na ten krek, já to objedu tady, na ty vnitřní louže, otočím se a tady úplně po levé straně to vrátím zpátky, to je tvrdý tam, které zabožilo. Tady je jenom to, aby se to zabožilo, ale... Že už je to takový...
tak zaklekni, ne, já začínám. Jedeš přes Pískovou Houtu, projedeš pořád dál, projedeš pod Děbradama, tam na tom dlhovým objezdu, to je nikde to nemá nikdo. Pojďme tady do registrace, nemusí se podívat, to je ještě první časný. Já bych přejel teda, přijel od takové Děbrady, ne na pravdu. Vidíme, ne? Co, Pepo? Neboj. Výsledky. No právě, že se, já si tak zhruba pamatuju. Já nevím si na ty poslední. Člověče, ten malej starter něco má do sebe. On se vejde. Co máš, jo? No, nedospěl už jsem mluvením. Ti volá v 8 večer, vole, že ještě nemá auto přestravený. Ale ještě menší tam dej ty. Tak se jmenuju. Hovada, hovada. Hovada. Ale ještě reklamy. Hovada. Já jde pojď pro ten skup. Se podařilo zprovozdit nějakým způsobem závodní dráhu. Takže zde u Buktočasoměřičů probíhá prezentace. Takže předpokládám, že půl hodiny vám stačí na to, abyste udělali prezentaci, takže je 9 hodin a do 9.30 byste prováděli prezentaci. Udělal,
Počkám se dostane bordel, po to servu, po tu packu, musí ti dostane bordel na toho trošku, no a už to začne jo, dřít a... Ten teploměr mi měřil 30 stupňů. Jo. Jsem to měl dobře nastavit. Volta, ty tak to jsem na tebe zvědavá. Tak. Co tady musím? Takže prosím vás, přijďte sem k řídící věži, abyste mohli provést rozpravu a zahájit tak dnešní závody. Takže volám depo, všichni jezdci, kteří se připravili a prezentovali do dnešních závodů. Přijďte, vemte modely, aby se mohli provést foto na 5 minut a pojedeme si dopolední rozjišti. Po celých dopoledních rozjištách se vyhodnotí celkové výsledky a zařadíte se do pořadí, kde nás odpoledne budou čekat 2 čtvrtky, 2 semifinále, a pak finálová jízda. Smyčka je označená 2 červenýma kolíkama, takže jede se 5 ravin. Je to všem jasný? Co se týče nahazování, začneme stejným způsobem 10 vteřin stopem go. V depu budou pouze ty mechanici, kteří patří těm modelům, kteří budou na závodní dráze. Ostatní lidi v depu nemají co dělat, takže budeme se snažit dodržovat nějaký časový plán. Rozjížďky se jedou na 5. Nám to počasí vydrží, bude nám přát. V případě vody na dráze zastavíme závod, trošku to pohrabeme a zastavíme dál. Takže kdo máte připomínky k dnešním závodům?
udaře, ať se dostaví na časomíru. Na Časomíru. Takže vzhledem k tomu, že mají všichni čipy, máme připravenou další kvalifikační jízdu, naházovači jsou připraveni, 3 minuty do startu, 3 minuty do startu.
To se ty, probíhá, budím si dvě, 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 d